Dolní Tošanovice letos slaví 720 let. Za vlády knížete Měška I. se v letech 1281 až 1315 kolonizovala valná část dosud neosídlených či jen minimálně zalidněných oblastí Těšínska. Na sklonku 13. století tak patrně vznikly mnohé osady. Poprvé jsou zachyceny v soupise Desátku Vratislavského biskupství, pod jehož církevní správu Těšínské knížectví náleželo, vzniklého někdy mezi lety 1303–1306. V tomto důležitém pramení jsou zaznamenány některé okolní vsi včetně Tošanovic, Tesinovic, zámek a velkostatek. Již ve 14. století zde stála malá gotická tvrz, která byla později často přestavována. Koncem 18. století ji od Karla Křídlovského odkoupil plukovník císařské armády Jan Matencloit, majitel několika okolních panství. Na místě tvrze nechal na počátku 19. století postavit empírový zámek jako venkovské sídlo pro svou manželku Antonii, rozenou baronku Spencovou z Badenu, a jejich 7 dětí. V roce 1825 prodali Matencloidové majetek manželům Laminetovým z Arzheimu, ale ještě téhož roku se stal vlastníkem litevský magnát Jiří Konstantin Čatoriský, manžel Marie Johany Čermákové, sestry malíře Jaroslava Čermáka. Čatoriský působil i v rakouském parlamentu. Roku 1877 panství odkoupil Zdeněk z Jichelberku, po němž se majitelé často střídali. Zásadní změna přišla v roce 1910, kdy zámek získal doktor Vítězslav Chlumský, přední lékař, zakladatel české ortopedie a uznávaný odborník světového formátu. Součástí zámku byl od 17. století statek známý jako Dolní Dvůr. Na opačné straně obce se nacházel druhý statek, Lesní Dvůr, který dotvářel hospodářské zázemí panství. Roku 1937 doktor Chlumský velkostatek rozdělil mezi 2 syny. Hranice mezi oběma částmi tvořila státní silnice Frýdek, Český Těšín. Původně velkostatek vlivem času a režimu po druhé světové válce chátral a přišel o velkou část budov, které k zámku náležely. Například se jednalo o budovu cukrovaru, která byla posléze předělána na lihovar. Provozům patřil vysoký tovární komín, který byl však roku 1956 zbourán. V posledních letech byla pro zámek ztrátou i následná demolice východního a západního traktu z kaplí, které byly ve velmi dezolátním stavu. Základní škola. V roce 1910 postavila Slezská Matice osvěty lidové ve zdejší obci školu, kterou vydržovala po dobu následujících 10 let, kdy budovu pronajala školské obci za roční nájemné. Během první světové války se zde pro nedostatek učitelstva nevyučovalo. V roce 1932 byla škole z budovy dána výpověď a obec byla donucena k rozhodnutí, a to buď stavět novou budovu, nebo starou odkoupit. Najatá budova byla postavena jako škola soukromá jednotřídní. V roce 1933 byla koupena školní obcí, kam patřily Domaslavice a Dolní Tošanovice, místní školní budova i s inventářem za 80 000 korun. Ke koupi bohužel došlo během hospodářské tísně, převod vlastnictví zůstal pouze jen na papíře. V 58. roce byla provedena přístavba tělocvičny a bytu. Generální oprava školy proběhla v 70. letech, mimo jiné bylo v budově zrušeno topení na tuhá paliva, nově se vytápělo elektrickým topením. V průběhu fungování místní základní školy se měnila výuka z jednotřídní na dvojtřídní, po nějakou dobu se vyučovaly pouze 4 ročníky a v posledních letech se obnovila školní družina. Počet žáků se v průběhu let měnil. V počátcích školu navštěvovalo okolo 80 žáků, vrcholem byl školní rok 1923 až 4, kdy je uváděno 118 dětí. Do začátku okupace před válkou školu navštěvovalo přibližně 60 žáků. Po druhé světové válce se počet žáků začal snižovat z přibližně 50 až na 30 ve školním roce 89 až 90. Klesající počet žáků byl způsoben demografickým vývojem, ale také neochotou rodičů dávat své děti do malotřídní školy. Obec musela finančně dotovat samotný provoz.
Posledním rokem školy s více než 100letou tradicí byl školní rok 2012 až 13, kdy počet žáků klesl pod 10. Vzácná návštěva. Vzácná návštěva prezidenta v Dolních Tošanovicích 5. července roku 1930. Naši obec poctil svou nečekanou zastávkou prezident Tomáš Garrigue Masaryk, když projížděl Těšínskem. Přestože původně neměl v Dolních Tošanovicích zastavit, jeho pozornost upoutala slavobrána u školy a nadšené davy obyvatel a školních dětí z okolních obcí. Kaple. Stavba nové kaple proběhla počátkem 50. let 20. století. Kaple byla postavena na místě, kde dříve stála dřevěná zvonice z roku 1891. Vzhledem ke schátralému stavu byla zbořena. Nová kaple byla posvěcena na kapli svatého Cyrila a Metoděje. Hasiči. Dne 6. srpna byla konána v hostinci pana Franka přípravná schůze k založení sboru dobrovolných hasičů v Dolních Tošanovicích. Původně měl být však sbor založen společně s Horními Tošanovicemi, občané z Dolních Tošanovic rozhodli se však založit samostatný sbor. Ustavující schůze byla konaná v říjnu roku 1933. Přihlásilo se 27 činných členů, 15 přispívajících a 3 zakládající. Následně byla přivezena do obce ruční hasičská stříkačka, kterou zakoupil místní sbor dobrovolných hasičů od hasičů ze Slezské Ostravy, zatímně byla umístěna v soukromých stodolách. Hasičský sbor započal se stavbou hasičské zbrojnice v roce 1946 na podzim, stavba pro nedostatek financí byla dokončena teprve o 2 roky později, kam se také přestěhoval místní národní výbor. Roku 1956 začala vyvíjet svou činnost požární ochrana. Byly utvořeny 3 družstva muži, ženy a žáci. Místní hasiči po léta organizovali plesy a letní zábavy, dnes se spolupodílejí na společenském životě v obci, organizují každoroční hasičskou soutěž a udržují funkční zásahovou jednotku v rámci našeho katastru. Fotbalisté. Rodina Chlumských roku 1948 věnovala pozemek za školou na sportovní hřiště. V roce 60 byla podaná žádost o výměnu pozemků na hřiště na druhé straně státní silnice naproti školy. V listopadu započala likvidace původního hřiště, kde byla postavena zděná budova, obecní sad i oplocení. V dubnu 61 byla započata výstavba nového sportovního střediska, ta byla dokončena v roce 64. Součástí stavby střediska byl park, fotbalové hřiště a budova kabin s klubovnou a sociálním zázemím. V roku 72 měl svaz tělesné výchovy. Členy obou Tošanovic celkem 115 členů. Každoročně se uskutečňoval fotbalový memoriál bývalých členů. Dnes jsou fotbalisté plně funkčním spolkem, který čítá přes 100 členů, součástí je také aktivní mládež. Je spolkem, který spojuje občany jak Dolních, tak Horních Tošanovic. Mezi další spolky v Dolních Tošanovicích patří Senior klub Tošanovice, který byl založen v roce 2010. Klub se stal oblíbeným místem setkávání starších občanů z Dolních i Horních Tošanovic, kteří zde nacházejí prostor pro společné rozhovory, kulturní i volnočasové aktivity. Kroužek Holky v akci, původně kroužek rukodělných aktivit, byl založen v roce 2013. Sdružuje místní ženy, které se pravidelně setkávají, tvoří a vyrábějí rukodělné výrobky. Kromě tvoření také připravují zákusky na různé akce a podporují tak komunitní život ve vesnici. Spolek Yoga Tošanovice je místní iniciativa, která byla založena v září 2017. Jejím cílem je nabízet obyvatelům Tošanovic pravidelné lekce jógy a tím podporovat zdravý životní styl a komunitní vazby. Nabízí otevřené lekce jógy, ty jsou vhodné pro všechny věkové skupiny a využívá dostupné místní prostory bývalé školy. Spolek Baví se celá vesnice funguje již 4 roky a jeho cílem je podporovat komunitní život. Spoluorganizuje společenské akce pro děti i širokou veřejnost. Svým fungováním přispívá k větší občanské angažovanosti a posiluje mezilidské vztahy ve vesnici.